Vítám vás u prvního dílu z miniher. No, první díl mojí série, další série bylo minihry, Shake a... teď mi zrovna klikla pošta. Takže bude Shake, SimCity a... jak se jmenuje? Ježiš, teď se nemůžu vzpomenout. No, tady ty minihry, no, tak jsem se trošku zamotal. Teďka asi Arena ještě neběží. Takže... to jsem asi nečekal. Tak já se můžu připojit. Jo, můžu, tak dobrý. Jo, tuhle mapu mám celkem rád, takže... tohle bude hodně dlouhý díl. Ale mi to vadit nebude, doufám, že vám taky ne, když tak to můžete přeskočit. Tak, v začátku to bude nudný, takže... nevím. Možná, že to udělám i prostředama, ale nejsem si jistý. Jo, mám to smelounu. Kdyby to chtěl nějaký ten... ten už je tady hodně rychle. No, takže... no, asi neskočím. Dobrý. Kdyby to chtěl nějaký iron... teď jsem to trošku sekl. V pohodě. A si teďka uděláme krumpáč a budeme... proč se nikdy nemůžu vzít... to tady můžu nechat, už je to stejně jedno. No, teď je ještě čas, takže... teďka si natěžím iron. A pak to asi zase sem pustím, no, nevím. No. Tak zatím čau. Takže už máme nakopáno. Vidíte, tady to je celkem hodně jich tady. Teď nevím, jestli mi to bude stačit. Nějaký blbec jsem na tak ten blbě žebřík, dobrý. Jo, to mi tady děje schválně, no. To nebudu na co tady dáme tady to? No jo, rozbijte na Nexus. Tenhle tým vidím hodně beznadějně. Takže to asi není Ender. Tohle bude Ender Furnace. Doufám. A jo, my musíme dostat. To jsme nebyli my. Vždycky jsme za těmi výherním týmu. Vždycky se má hrát za červený. No. Back Boeing, vypni hacky. No. Že to... jo, je to Ender. Není. Nějaký blbec tady krade. A já nemám Ender Furnace. Já nemám prostě kam dát si svůj iron vypít. Jo, to vypadne. Tak. Za chvilku se zase ozvu. Breaking 2, to si děláš na prdel! Co se stalo? Si dělají... srandu. Kaspan, běž si zkusíme. Dal jsem hodně pod sem, jak to se nenatáčel. Protože teďka to dám nějak hodně za sebou, takže... a mě zase začnu hodně. Ve 180 asi má, kdyby se zpral 188, no, mohlo by to. Ale dobrý, tam kritiky bude. Pojď. Musíš, jako vždycky. Dneska poprvé nedáváš kritiky každou ráno. Pojď! Je to dole! Není možný! Wow, štěstí jak něco. Wow, možná vám teďka můj hřeb urval uši, ale to je štěstí. Tomu se říká štěstí. Ty kráso.
zkouším to každý den, dávám do toho houbičky, všechno. Zrovna, jakých ne... Aneháton, nebo nějak tak se to jmenuje. Tak to musím napsat. První věž, don. Aha. Tak to je nejvíc, co se mi mohlo stát dneska. Teďka ještě takové dobré. No. A první procentu dole. 398. Tak to nebudu ani komentovat, tak je to lepší. Divně to páchne. Asi čím to bude. Dobrý. S tou velkou radost. Z toho epiku. Ten padá vždycky nějaký. Tak to prodám. Jsem se ani nekoukal si dneska do obchodu. Dnes se koukám. Nic dobrýho není. Tak to bylo nejvíc. No. Mohl bych zkusit další pozemku, ale já nemám houbičky, takže... Běž. Takže asi... Ne. Ale nebo ještě tím. Takový hezký pocit, když si koupíte houby. Ještě hodinu, než mi to přijmou, ale nic mi poslal nějakou kravinu, já jsem na mobil. A jestli to dám, tak dám nějaký houby do cechu, a jestli to nedám, tak taky nějaký 10 jich tam dám. Když už je to. Děkujeme za vaši platbu. Taky děkuju. Přeju mi dneska ty houby. Tak. Ne. Tak. Ne. Budeme srát dlouho. Mám se zase prostý výrazy někdy, ale pokud mi ty obě nepřijdou. No, to je jedno. Platba za mushroom. Ty mi poslali na mobil. Jo, 79 korun pro více. Jo, je úspěšně zpracována. Tak proč mi ty obě nepošlou? Tak já jsem říkal zjistil, že jsem si udělal blbě úplně okno, takže počkejte. Takže pro tento díl s tím nic neudělám, že vidíte nahoře tu moji ikonku. Bohužel, no. Já se nechci úplně celý vypínat. No. Teď nějak. Jenom nebudu to vyslovat, ale prostě, kdyby mi ty houby poslali, já jsem se, konečně. No, to bude nervy. Takže, dám si Liliputa. Nedám. Tak se kouknu, jak to vypadá aspoň. Doufám, že to hodně neřve ta hra. Takže jsem ani se neposlouchal. Dobrý. Okay, pocit, když máte houby. Na to. Tak na 10. Dobrý. Takže. Pohled zemí. A zkusím se tady. Bílu. Zelená bíla. To je inteligence, takže to by nemělo být tak těžký. Dobře. No, tak Max se ani neškrtne. No. Dobrý, to půjde. To dneska ještě půjde. Ale jestli spadne i ona. Tak pojď. No, já si chci na sebe. Jo, aha, takže ona dá takový damage. A když jí dám pár krytů, tak to by šlo dolů. Ach jo. Takže další. No, teď má celkem... No, ta půjde co nejdřív. Prostě půjde dolů, no. Teď by to šlo. Kdyby jsem dal pár kritiků a ona nedávala ani jeden. Proč dávat tolik kritiků? To nepochopím. Nedávej ty kritiky a bude to. Ale dobrý. Teď ti válčník hodně rozdělal. No a teď musím. Kryt, pojď. Kritik tam dej.
Ne, to si děláš srandu. Tak ještě, pojď. No. A tedy bych jsem dal kritiky. Vůbec by mi to nevadilo. Děláte prdel. Tohle jsem nečekal, že to tak rychle půjde. Dobrý. No a teďka, kdyby se Beruška rozhodla dát pár kritiků, ale ono se, no tak dobrý, vždycky tak těsný. Kdyby to předtím vyšlo. No. Nice. Další. Tak, dobrý. Dneska to padá. 215 všechno? To je na mě? Tak to je dobrý. Ne, to chce na sebe. Dobrý. Dneska nejvíc den. Tohle jsem úplně zkaženou náladu, že se to tam nemohl dohrát a teďka úplně wow. Pohoda. Takže. No, možná, že mi ten nálad se trošku i zkazí. Dobrý. Něco prodám, abych tam mohl jít. To divně páchne, tak to tam hodíme. A jdeme na... Toho jsem ještě nikdy neviděl. Tohle. Invalida. Tak invalida. Ale dobře. Ten taky dneska... No, dneska ne, tak... No, to je hodně silnej. Co se to dneska děje, by mě zajímalo. Divný, no. Takže i pár pokusem dám. A ještě pojď to dneska. Kdyby se nějak zadařilo. No já udám tak za půlku. Tako koláčkovi. Akorát, že dneska se dařilo. No. Ak. Ještě pár hub. Na tady to je poslední, když to bude hodně. No. Obratnost, to je nejhorší, co můžu potkat. Ty to je taky obratnost, myslím. To je síla. Tak pojď, dáme ho. Pokud ti nedá kritik a ty mu dáš tak teďka 2 na 1. A ty na to je taky šance. I když trošku menší, ale je tam. To ho nervy. Tak. To ne. To není možný. Ještě poslední 2 houbičky a těch 10 jsem řekl, že dám do cechu. Teď to dodržím, protože nemáme houby v něm. Nikdo nechce darovat, nebo nemá. A pojď. No. A k poslední 9 jich tam dám. Pokud mu zbyde pod 100 000, tak dáme ještě do něj 1. No tak. Tak do 5 jich tam dám. Ale to už fakt bude konec. Co nebudu dávat. A někdy se taky zadaří takhle, když se na to koukám. Pojď. Tak padni už. Jenom ještě chci říct, že jsem si houby dobil asi... Teďka tenhle rok je to poprvé, takže... Celkem jsem se držel. Jinak teďka v sobotu, neděli dáváme 11. Tady podzemko. A... To je z tohohle dílu asi všechno. No. A... Panu to nebudem. Ještě někoho zautočím. Koho mi napadne, tak... Třeba Jágr. Jestli tak někdo se jmenuje. To nepochopím, když se někdo dá jméno takhle podle někoho a... Nechápu, co chce někdo dokázat. No, tak já přepnu na jiný svět. Můžeme zkusit tady. Tady jsem celkem pokročil.
No, tak tady nemá žádný šance. No, tady ani zkoušet se mi nechce. A ještě bych mohl někoho tady sejmout. Celkem se teďka nudím. A no, víš, já tam mám tady ty. A zkusím jednoho do tohohle. Tak 2. Nebo nic. To nevadí. Takže. Tady nic není. Tady taky nic. A tady. To jsem chtěl. Jo, tam jsem za 5 hub. No tak, teď jsem se trošku do toho zamotal. A ještě tady to je. Na S23 máme cech. Kdybyste chtěli, tak můžete se taky zapojit. Jsme tady malý levely celkem. Nějak. No. Jsem nejvyšší, tady furt hraju. No a teď bych to přepojil ještě na Zuze a to by bylo asi teďka všechno. Teď jsme tady. To bylo krátký, no a kvůli tomu, no, vlastně něco nepoznali, no. Takže věcička, arenka, tak, nedal, no tak nic. Já vím, mám Elik na sílu, obratnost tam nějak není, nechce padnout. Škoda. Ale tak můžu zkusit, někdy se neschovává. No, asi ne. Dobrý. Tady taky nevidím žádný šance na tomhle, ale tak můžu to zkusit. No, takže tady nic. Kdyby to už vyměnit nějaký ty epiky. Dobrý. Jo. Odčaroval jsem si všechno. Takže, který z těch to dáme? No to je jedno, nedám ani jedno, takže... No, tohle inteligence... No, to je jedno. Já bych se pro tento díl rozloučil, byl to celkem další díl, na mě neobvyklý a příští díl bude ze SimCity, Annihilatio, já to neřeknu, tak budu říkat mi nehdy, anebo Shakeu, já teďka nevím, něčeho to bude, to je, tím, čau.